V srdci Beskydských vrchů, v malebné vesničce Prostřední Bečva, se nachází kemp, který návštěvníkům nabídne oázu klidu, relaxace a pohody. Tento skrytý valašský ráj vás ihned zaujme skvělou polohou mimo veřejné komunikace a všudy přítomnou zelení kolem. Hned, jak uslyšíte příjemnou zvukovou kulisu místní říčky Kněhynky, která přímo protéká kempem a nadechnete se čerstvého vzduchu, zapomenete na všechny starosti, schon a ruch velkoměsta. Zažijte u nás pravé venkovské léto. Kemp je ideální pro strávení klidné rodinné dovolené, ale také pro různé skupinové akce, školní výlety, letní tábory či srazy. Areál nabízí ubytování v útulných chatkách, dostatek travnaté plochy pro stany i vyhrazená místa pro karavany a obytná auta s veškerým servisním zázemím. Každá chatka má krytou terasu a venkovní posezení s ohništěm. Těšit se můžete na moderní sociální zařízení, které slibuje vysoký standard hygieny i komfortu. Dobrá zpráva pro milovníky pejsků a kočiček je, že vaši zvířecí mazličci jsou v kempu vítáni. Součástí kempu je i bufet s občerstvením, posezení v útulné hospůdce nebo velký sál, který lze celoročně využít pro pořádání soukromých akcí nebo rodinných oslav. K těmto akcím vám rádi zajistíme plnohodnotný servis. Nejen děti stěží odolají v horkých letních dnech příjemném osvěžení, které nabízí protékající říčka nebo nedaleké přírodní koupaliště. Náš kemp leží přímo pod Pustevnami, nejoblíbenějším turistickým cílem Beskyd. Přímo z kempu vede značená turistická trasa, která vás zavede k bájné soše Radegast a dál můžete pokračovat panoramatickou hřebenovkou až na vrchol Radhoště. V případě větší touhy po objevování můžete zavítat do blízkého města Rožnov pod Radhoštěm, vyjít si příjemnou lesní stezkou na Jurkovičovu rozhlednu a užít si krásné výlety po okolí, anebo navštívit proslulý skanzen, naše Valašské muzeum v přírodě. A pro všechny cyklisty máme skvělou zprávu. Kousek od kempu se nachází cyklostezka, která lemuje řeku Bečvu a nabízí úchvatnou, avšak nijak zvlášť náročnou trasu. Přijďte si užít okouzlující atmosféru našeho kempu a zažijte zde svůj příběh, který si budete pamatovat navždy. Těšíme se na vás.